relativně dobře rozehraný zápas. Kde vznikla chyba? Dostali jsme se ve druhém setu hned na začátku pod tlak, pak už jsme prohrávali o hodně a nebylo se z toho ten daný set jak dostat. Bohužel jsme podobně začali i třetí set, byli jsme pořád pod soupeřem, kterýmu se pak hraje samozřejmě dobře. A čtvrtý set byl vyrovnaný, tam jsme udělali nějaké technické chyby a nebyli jsme schopni toho soupeře nějak stabilně ubránit. Dá se předcházet těmto technickým chybám? No samozřejmě, to jsou individuální chyby, se kterými se trápíme. To není nic u nás novýho, jsou to v celku jednoduchý balóny a z toho, jak chceme moc, tak děláme asi chyby. Co budeš říkat hráčům? No, že musíme jít dál, hrajeme teďka v Příbrami, pro nás velmi důležitý zápas. My se v tom můžeme trošku vabrat, ale já myslím, že nám to teďka v tuhle chvíli moc nepomůže, teďka prostě nám pomůže vítězství. Není na mužstvu taková nějaká deka? Tak to určitě je, protože ty zápasy venku jsme neodehráli dobře a doma, kde máme šanci vyhrávat, tak prostě to nejsme schopni dotáhnout.